Ondro, ahoj. Dneska se podíváme na poměrně oblíbený téma. To jsou lítka. Mě teda moc otázek na to, jak je zlepšit, nechodí. Ani nechodilo nikdy, ani se mě na to nikdy nějak extrémně nikdo moc neptal. Ale co tak jako sleduju, tak na spoustu lidí, obzvlášť ty, který ty lejtka mají geneticky fakt daný od Boha, tak ty otázky se sypou jedna za druhou, furt stejný. A myslím si, že po těch, řekněme, 11 letech, co cvičím, tak na lejtka a na ruce, tak mám určitý, řekněme, principy nebo metody, které jsem si vyzkoušel a které můžu říct, že opravdu můžou za to, že ty partie, o kterých mluvím, to znamená lítka a ruce, mám takový, jaký mám vůči zbytku těla. To znamená, že když se podívám třeba na fotky ze závodu, třeba na zadní pózy, konkrétně třeba dvojitý biceps vzadu nebo tak, tak tam vidím, že ruce je lítka, konkrétně hlavně ty lítka, tak jsou proporčně větší rok od roku vůči třeba stehnům, vůči rukou větší, než by třeba jako úplně museli být. Jo. To znamená, že teď zase potřebuju dohánět ty další partie. Takže, trénink lejtek. Tato svalová skupina, ne partie, ale svalová skupina, protože tam je těch svalů několik, není to jeden sval, tak je podle mě dost specifická v tom, že se extrémně rychle v porovnání s ostatníma svalovými partiemi dokáže adaptovat na tu danou zátěž, která je na ní vyvíjena. Což znamená, že pokud vy budete dělat třeba takový úplně klasický trénink, který možná znáte vy, možná ho děláte i vy, a to je třeba nevím, 3 série po 10 na výpony ve stoje a k tomu 3 série po 12 na výpony v sedě, tak ten trénink bude prostě absolutně k ničemu, ty lejtka. Protože to je v porovnání s tím, jakou zátěž denně celý váš život, ty lejtka, po té době, co jste se naučili chodit, vlastně musí snášet, tak je to naprosto něco, i když vás to v tu chvíli pálí a jste spocený z toho, tak je to tak minimální zátěž prostě pro tuhle tu svalovou skupinu, že není ani možný, aby prostě po něčem takovým tam byl nějaký stimul k adaptaci a ty lejtka začaly vzhledově a objemově něco dělat. Což znamená, že potřebujeme tu intenzitu změnit a navýšit. Podívejte se třeba na některý cyklisty nebo na lidi, kteří dlouhodobě ty lejtka fakt jakože hodně zatěžujou. Můžeme třeba jako příklad bych uvedl třeba jednoho kluka, u kterého je to fakt hodně viditelný, který chodí sem do posilovny. Ten kluk třeba ještě před 2 rokama, tak byl celkově takovejhle, jo. Fakt jakože úplně hubenoučky lejtka všechno. A pak k tomu cvičení začal dělat nejspíš nějaký box a začal tam skákat přes švihadlo. Hodně intenzivně snažil se naučit tu rytmiku, tu techniku toho a skáče vždycky i tady, před tréninkem většinou, když se jde tady prostě nějaký kondiční trénink, tak tady skáče třeba 10 minut přes švihadlo. Má úplně v tuhle chvíli oproti tomu, co jsem ho viděl před tím rokem, úplně brutální lejtka, pak jakože možná tvarově lepší, což samozřejmě daný geneticky, ale objemově enormně větší, než jsem měl před tou dobou, než tady to začal dělat. Jo? A myslím si, nebo jsem přesvědčený o tom, že za to může právě ten princip, kterým on vlastně ty lejtka zatěžuje. To znamená, že on když 10 minut skáče přes švihadlo, řekněme, že váží třeba, třeba 75 kg, takže on 10 minut ty lejtka střídavě, jak skáče rytmicky, zatěžuje v podstatě 75 kilama rytmicky 10 minut v kuse
skoro v podstatě jenom lejtka, protože tam se zvedáte, že kolena skoro nepoužíváte, nebo minimálně používáte v podstatě jenom tenhle zadní kloub. Takže z toho se dá vyvodit, když k tomu připočteme ještě třeba některý ty cyklisty, které mají taky některý ohromný lejtka, tak je, vyvodíme z toho to, že na to, aby lejtka nějakým způsobem rostly, nějakým způsobem se měnily, třeba jako biceps, triceps, čo, ostatní svalové partie, tak je potřeba co nejdelší čas pod napětím, to znamená co nejdýl ten sval zatěžovat. Což ale toho nedosáhneme tím, že odjedeme 10 opakování, i kdyby to mělo být, já nevím, s 250 kg, což samozřejmě některý stroje se dá naložit, v posilovnách to občas i vidět. Odjedete si 10 sérií z 250, ta série trvá jak dlouho. Když budete hodně pečlivý a hodně pomalý, tak ta série může trvat s touhle váhou třeba 25-30 vteřin a pak 2 minuty, minuta pauza třeba. A pak znova. A takhle jenom dvakrát, třikrát, to znamená, že celková ta doba pod napětím, tak se sečte třeba na 3x 30 vteřin. Jo? A to je strašně málo. I přesto, že tam bylo prostě na těch 30 vteřin třeba 250 kg, několikrát, 10x zvednutých, tak je to prostě málo. V porovnání s tím, že vám je třeba 25, naučili jste se chodit prostě v takovém a v takovém věku, a celou tu dobu ty lejtka denně zatěžujete. Když máte třeba ještě k tomu hrajete jiný sport a všechno, tak prostě ty lejtka jsou na to tak strašně adaptovaný, tak strašně zvyklý, že takováhle krátkodobá, i když vysokointenzivní zátěž, na to nebude mít absolutně žádný vliv. A pak si člověk řekne, no tak mám asi geneticky jako špatně daný jako ty lejtka. Ale ono to jako až tak úplně být nemusí. Já jsem si to taky vždycky myslel. První minimálně 3-4 roky jsem cvičil právě tady tím stylem, kdy jsem se snažil jezdit 8 opakování, i silových, třeba 6 opakování, s největší váhou, všechny možné typy, oslí výpony v předklonu, kdy jsem si nechával na sebe ještě, aby se na mě sedával táta, k tomu ještě brácha, jel jsem třeba 10 opakování takhle s vyšší zátěží, pak jsem jezdil výpony v sedě, prostě klasika, co se jezdí, a nikdy to nefungovalo. Nikdy prostě. A to jsem se u toho snažil jak blázen. A pak jsem si říkal, no tak asi geneticky mám špatně ty lejtka daný. No. A pak jsem se nějakým způsobem vydedukoval tohle. Slyšel jsem to i od některých prostě jakoby zkušenějších, známějších lidí. A zkusil jsem si to zařadit do toho tréninku. Co to ve skutečnosti teda znamenalo pro mě? Znamenalo to tři věci. První, musel jsem zvýšit tu dobu pod zátěží. Druhá, musel jsem tohleto, tu zvýšenou dobu pod zátěží, udržovat a zařazovat do toho tréninku extrémně pravidelně a extrémně dlouho. Což znamená, že ty lejtka mi nevyrostly za 2 měsíce, nevyrostly mi ani za půl roku, nevyrostly mi ani za rok. To znamená, že jsem tímhletím stylem tréninku, který vám teď tady popíšu, cvičil x let. Třetí věc je, že to úplně šíleně, brutálně pálí. Nebolí, ale pálí. To znamená, že třetí věc jsem musel si vytvořit tak nějak, nebo posunout si tu hranici bolesti, abych ty série dokázal vydržet. A tím pádem dokázal jsem, tím, že to vydržím, stimulovat ty lejtka natolik, aby začaly růst, aby se s nima začalo něco dít. Takže ten trénink může vypadat naprosto různě. Každý může být naprosto jiný. Jo, nemusíte jít vždycky dvakrát stejný trénink, což je asi jediná partie, u které mě uslyšíte tohleto říct, protože jinak jsem zastánce spíš té systematičnosti. Jo? Můžou se tam ty tréninky nějak lišit, nějak být jako variabilní, ale měla by tam být prostě nějaká systematičnost a ne to střídat a plásat 5. přes 9. Ale u lejtek si myslím, že to je v podstatě jedno, jde tam o to udržet ten jeden jednoduchý princip, a to je to, že ta série musí trvat a celkově ten trénink těch lejtek jako takovej, nepočítám pauzy, ta doba pod zátěží musí trvat co nejdýl. Jo, takže to může vypadat buď tak, že si dáte třeba gigantickou sérii, třeba 3 cviků. První cvik budou výpony ve stoje, ty jsou většinou třeba jako nejtěžší, výpony ve stoje se zátěží. Druhý cvik si dáte třeba výpony v sedě se zátěží, třetí cvik si dáte výpony v předklonu bez zátěže a čtvrtý cvik si dáte ještě výpony v podřepu bez zátěže. Jo, bude to v podstatě takový kruháček,
který vy se budete snažit splnit pod stanoveným počtu opakování. Třeba přijdete na trénink a řeknete si tak, teď na výpony ve stoje se zátěží pojedu třeba 20 opakování, pak na výpony ve stoje se zátěží pojedu 30 opakování, na výpony v předklonu bez zátěže pojedu třeba taky 30 opakování a pak zase ještě třeba dalších 20 opakování. No a tady ty všechny cviky se budu snažit jako na kruháči, normálně komerčním, odjet co nejrychlejš ve smyslu toho, že to pojedu bez co nejmenšíma pauzama, co nejrychlejš za sebou. Takže udělám si 20 opakování ve stoje, okamžitě jdu na 30 opakování v sedě, okamžitě jdu na 20 opakování v předklonu a pak hned jdu na 20 opakování ještě v podřepu. Šíleně to pálí, opravdu šíleně, fakt jako je to, ne každý to jako může začátku třeba hned vydržet, mám zkušenosti s klientama, že prostě to sami od sebe a nejsem schopný je donutit pokračovat dál v té sérii, když vím, že by to prostě jako dali, ale psychika jim to prostě nedovolí, že se nedostanou v té sérii dostatečně daleko. Takže tohle je potřeba právě trénovat, postupně se do toho dostávat, to znamená nenastřelit si hned, že já nevím, udělám na jeden cvik z toho opakování, ale začít pomalejš, jo? Dát si třeba těch 20, pak zkusit dát další trénink 25, pak 30, 35, jo? Nebo pro, když si teda stanovíte třeba těch, řekněme, 50 až 100 opakování, nejdřív je dáte s vlastní váhou, bez ničeho, prostě jenom si stoupnete něco vyvýšeného, abyste mohli se dostat patou pod tu vlastně, pod tu úroveň toho chodidla a mohli jste jet s plným rozsahu pohybu. Uděláte takhle 50 až 100 opakování a potom na ten stanovený počet opakování, dejme tomu, že jich zvládnete opravdu jako na maximum, co jste schopni udělat, třeba 70, tak příští tréninky dáte zase 70 a přidáte k tomu třeba 5 kg do ruky, nebo tak. Jo, prostě ta série musí trvat co nejdelší dobu. Pokud tam bude nějaká minimální pauza, třeba 10, 20 vteřin, OK, ale abyste si dali prostě jednu sérii, 2 minuty, další sérii, 2 minuty, po 10 podělání, tak to prostě je absolutně nedostačující, co se týče rozvoje lejtek. Není to něco, co mi jako vyhovuje, což je taky jako takový hrozně obecný pojem, já ho přestávám fakt jako mít rád, protože mi přijde, že tady ten pojem si, pokud se neřekne, v jakém kontextu ti to vyhovuje, tak se to je spíš taková výmluva toho, že se bojím něco udělat jinak, něco udělat jako líp. Takže bych řekl, takže by to prostě funguje, že na tom jsou vidět reální, měřitelný v podstatě výsledky, viditelný. A jde prostě jenom o to vydržet dostatečně dlouho a dostatečně pořádně. Což právě u těch lejtek může být kolikrát fakt problém, protože ta bolest je tam, nebo ta pálení je tam opravdu obrovský. Ale pokud tohleto jako nebudete schopni nějakým způsobem tu hranici posouvat, tak se pak nebude zlepšovat ani ten rozvoj těch lejtek. Jo, to znamená, že vy pokud budete furt dělat ten stejný počet opakování, furt s tou samou váhou, tak během třeba u těch lejtek, to myslím, může být během jednoho tréninku, se prostě, nebo dvou tréninku, tak prostě se ta svalová partie na to adaptuje. Jo? Protože to není tak, že vy si tu partii odcvičíte, jako třeba bicák, a pak on 90% ostatního času, kdy nejste na tréninku, odpočívá. Lejtka pracují, když jdete od toho stroje, pak do šatny, když jdete do sprchy, když jdete ze sprchy, když jdete domů, když děláte cokoliv, prostě, když se pohybujete, tak ty lejtka furt pracují. Bolej třeba potom, ale furt pracují. To znamená, že co se týče porovnání těch svalových partií, tak jsou podle mě nejvíc adaptabilní svalovou partií a je potřeba na ně jít trošku jinak než na všechny ostatní. Co se týče toho frekvence těch takových tréninků, tak nemyslím si, že musí být nějak extrémně vysoká. Stačí takovýhle trénink zvládnout fakt jako, že naplno psychicky se na to připravit jednou v týdnu. Jo? To znamená, že máte nohy jednou v týdnu, zařídíte k tomu takovýhle lejtka jednou v týdnu. Oni vás stejně pak budou podle mě tak 3-4 dny bolet, což u téhle svojí partie, ale není na škodu. Není to zase, ale zase nějak, ani nějak extra pozitivní. Většinou třeba se jako mi pak stávalo, i když jsem jezdil série po 100 opakováních, tak druhý den jsem ty lejtka už stejně necítil. To znamená, že nebylo to pro mě ukazatel toho, jo, odflák jsem to, ale prostě věděl jsem, že to za prvý je to praktičtější, nemusíte, nechodíte pak jak namrzaný kačer, a za druhý ovlivňuje to pak spousta jako dalších různých faktorů, jestli vás ten sval bolí den po tréninku, nebo 2 dny po tréninku, nebo nebolí. Jo, to znamená, není to úplně ukazatel, ale
důležitý je, abyste prostě zvládli tu bolest na tom tréninku. Takže odjet to jednou v týdnu pořádně, hodně vysoký počet opakování, 20, jenom na jeden cvik, čistě 20, bez něčeho dalšího je málo. To znamená, že ideálně třeba 20 na jeden cvik, 20 na další cvik, 30 na další cvik. Nebo když chcete jenom jeden cvik, máte třeba, co se týče vybavení, abyste to mohli nějakou zátěží, třeba jenom jeden stroj, když tam máte třeba jenom výpony ve stoje, nebo jenom výpony v sedě, tak si na ten stroj prostě dát menší váhu o něco a potom si fakt třeba těch 30, 40, 50 opakování, podle toho, kolik zase zvládnete, kolik vydržíte na začátek a postupně to navyšovat. Buď třeba na těch 50 opakování přidávat postupně po troškách váhu, anebo těch 50 opakování s tou stejnou váhou zvyšovat na vyšší počet opakování. Opravdu se mi tady to osvědčuje se mi to u klientů, u těch, co to teda vydrží. A má to fakt jako reálný výsledek, není to něco, co jako je jenom můj názor, fakt to má reálný výsledek a myslím si, že to má i dost jako reálný opodstatněný základ v tom, když se právě takhle podíváte i do těch třeba ostatních sportů, kde ten způsob toho zatěžování je právě dost podobný tady tomu principu. To znamená, že právě to skákání přes švihadlo, já nevím, jezdění na kole, samozřejmě určitý disciplíny, na tom kole, ne všechny, ale prostě je vidět, že to prostě funguje. To znamená, ideální, jak na to, jak to využít, je prostě zkusit si to ve smyslu toho, že ne odjet si takhle jeden trénink, dva tréninky, ale odjet si takhle třeba půl roku všechny tréninky na lejtka a na základě toho u sebe zhodnotit, jestli to nějaký efekt má. Špatný na tom je teda to, že vy si třeba můžete myslet, že to nechci, aby to znělo jak blbě, ale prostě, že jo, podělal jsem to fakt na max, udělal jsem prostě 30 opakování, ale ve skutečnosti vy byste zvali těch opakování 40 nebo 50. No to znamená snažit se prostě být na sebe trošku furt kritický a snažit se furt to posouvat. Někdo se třeba může ještě zeptat, co se týče rozsahu pohybu u takovýchto počtu opakování. Hrozně to záleží od té použité zátěže a od toho cviku, který jedete. Pokud se budeme bavit třeba o tom, konkrétně o tom úplně nejzákladnějším, a to je to, jsou ty výpony ve stoje se zátěží, tak tam bych se soustředil spíš ne na ten nejextrémnější počet opakování, třeba 100, ale spíš na ty trošku nižší, do těch třeba 40-50, a tam bych se soustředil na ten co největší rozsah pohybu u každého opakování. To znamená, že ta váha bude fakt jako nízká. Pak když vezmeme třeba oslí výpony v předpolu s vlastní váhou nebo výpony v podřepu s vlastní váhou, tak tam už bych ten rozsah opakování tak nějak jako variabilně upravoval spíš podle toho, jak moc daleko se chci v tom počtu opakování dostat. To znamená, že já když budu pak schopnej udělat jenom třeba 15 opakování v plném rozsahu pohybu, tak nemusím u těch 15 skončit, ale můžu odjet pak dalších třeba těch 40 jenom v tom částečném rozsahu pohybu na tenhle ten cvik. Protože stejně, ta zátěž na celé tělo, nemáte žádnou zátěž, to prostě jenom váha vašeho vlastního těla a můžete si dovolit prostě to fakt v uvozovkách dohoupat až do toho extrému. Jo? A právě ta kombinace tady těch různých cviků, kde použijete takhle trošičku nějak jako v detailu ty rozdíly, tak může udělat ten dobrý výsledek toho, že ty lejtka vám porostou časem. Ale jak říkám, není to záležitost měsíce, dvou, půl roku třeba. Po tom půl roce možná, pokud si pak jako na tom dáte záležet a fakt se na to zaměříte. U mě to třeba znamenalo to zaměření se na to, že jsem ty lejtka dával vždycky na začátku tréninku nohou, nikdy ne až na konci. Protože popravdě jako představa toho, že si odjedu pořádný stehna, pak mě ještě čeká tady ten palící brutál, tak není úplně fajn. A hlavně bych na to už neměl nejspíš ani energii, jako já bych to asi psychicky zvlád, a neměl bych na to energii už prostě fyzicky. To znamená, že já si tady to odjedu hned na začátku. Benefit toho to má, myslím, že už jsem to říkal v nějakém videu, kde jsem měl nohy, že mě to krásně zahřeje, krásně prokrví. A zároveň se mi zlepší flexibilita a mobilita v kotníku, čímž potom ty cviky na ty stehna jsou i lepší. To znamená, že pokud chcete zlepšit lejtka, udělejte z nich prioritu v tom smyslu, že dáte na začátek toho tréninku, nemusí to být jenom nohy, můžete si tady ten trénink lejtek rozložit třeba
i do jiných svalových partí, pokud třeba to nechcete dávat k nohám, můžete to dát před záda, ale když si to odjedete na začátku, tak vám to pak ve výsledku ten trénink jako takovej, pokud tam budou jiný svalový partie, nemusí až tak narušit, v podstatě vůbec. Jo? Takže bych to shrnul na závěr asi tak, že hodně opakování, nebát se klidně i víc sérií, nebát se gigantických sérií, to znamená, že tam nejenom dva cviky do super série, ale třeba čtyři cviky do super série, udělám z toho kruháč, zařazovat klasický super série a držet se prostě co nejvyššího počtu opakování. Nechodit pod, řekněme, 20 opakování, 15 opakování na cvik. Pak jako držet krátký pauzy, minimální, nejlíp třeba bez pauzy a klidně i v těch pauzách můžete chodit jenom po špičkách. Jo. Dá se třeba za cíl, že mezi při tom odpočívání, mezi těma sériema těch 20 vteřin, já vůbec nedám patu na zem. Jo. Budu chodit jenom po špičkách. Což je zase taková další intenzifikační metoda, která se dá použít. Ty lejtka toho jsou fakt strašně, strašně moc. A v podstatě jediný omezení, který tam je, tak je vaše hlava. A váš práh bolesti. Jo. Jiný omezení tam jako v reálném jako tréninku ani nevidím, protože tak daleko, aby se něco stalo, pokud jste zdraví, že byste si něco natáhli, natrhli, tak podle mě u těch lejtek jako skoro ani nedá, protože ta bolest už vás pak nejspíš nepustí ve výsledku. Jo, takže hodně opakování, klidně hodně sérií, krátké pauzy, co nejdelší série jako takový, co nejdelší super série, co nejdelší gigantický série a pravidelnost. Extrémní pravidelnost. Nemusí být vysoká frekvence, stačí jednou v týdnu, ale pravidelně dlouhodobě s tímhle stylem. Nestřídat tak, že dám jeden takovejhle trénink, ale ono to pálelo a příští týden bych mohl dát zase něco jiného. Já to tím šokuju. Lejtka tímhle tím nešokujete, tím, že odjedete jednou takovejhle brutál a pak si dáte další týden jenom ty tři série po deseti, protože to chce nějakou změnu. To na lejtka nebude fungovat. Na lejtka prostě bude fungovat to, že si nastavíte takovejhle brutál, nastavíte si hlavu na to, že to zvládnete, že protože je chcete zlepšit, pokud je chcete zlepšit, a pojedete to prostě dlouhodobě poctivě. Takže to je asi takhle k tréninku lítek. Pak to mám ověřený na sobě i na klientech, že to funguje. Bolí to, ale funguje to. A zkuste si to. Myslím si, že z dlouhodobého hlediska můžete být dost překvapený. Pokud jste to teď nemohli lítka zlepšit, tak by vám to mohlo dost pomoct, pokud to zvládnete. Já věřím, že to zvládnete. Takže děkuju za pozornost a uvidíme se u dalšího videa. Čau.